Na vzestupu je v Litoměřicích beach volejbal. Profesionální kurty pro tento atraktivní letní sport zde vznikly v roce 2015 a nyní se na ně dostaly i první velké turnaje. V první polovině června Litoměřice hostili český pohár v beach volejbalu žen. Je to takový první větší turnaj, který pořádáme tady na našich kurtech. Přijeli vlastně z celé České republiky, z Prahy většinou. Včera tady byli z Pardubic. Vlastně špičkový tým je tady Šárka Nakládalová, Martina Bonerová. To jsou vlastně jedničky nasazené v tomto týmu. Na turnaji se skutečně představila republiková beach volejbalová špička. Zahrály si ale i hráčky z regionu. Obsazení tohoto turnaje je hodně vysoko, takže jsme strašně rádi. Máme tu i, dali jsme dvě divoké karty, jedním neslyšícím a jedním z Roudnice, takže trošku tak ze známosti jsme chtěli, aby si děvčata z Roudnice zahrály. Hraje se o vlastně 60 bodů do toho žebříčku. Český turnaj v rámci českého poháru ovládly favoritky. Dvojice Šárka Nakládalová a Martina Bonerová získala plný počet 60 bodů. Druhou příčku obsadili Eliška Davidová a Tereza Pluhařová a třetí se umístili Kateřina Valková a Martina Jakubšová. Kromě bodového hodnocení do tabulky českého poháru se nejlepší hráčky díky sponzorům odnesly i zajímavé finanční odměny. Poslední červnový týden se v Litoměřicích hrál český pohár v beach volejbalu znovu, tentokrát v kategorii mužů. Nejlépe si vedli Jindřich Weiss, Martin Tichý před Martinem Bártou a Ondřejem Rédlem a Filipem Habrem a Davidem Lencem. Litoměřický klub zvládl pořadatelství bez problémů, musel ovšem trochu improvizovat. Na svazu jsou strašně rádi, když vznikají vlastně nové kluby, takže se snaží nás podpořit. Bohužel letos se nám ještě nepodařilo mít zázemí, takže to nahrazujeme, jak zahrada Čech nám vyšla vstříc, což jsme strašně rádi, s toaletama a sociálním zařízením. A příští rok už bychom měli mít vlastně díky městu klubovnu, šatny, sprchy, vlastně záchody, úplně všechno. Takže počítáme s tím, že příští rok by to mohly být i 4. Nějaký podobný, buď letní poháry nebo české poháry, záleží, jak nám to vlastně svaz přidělí. Já myslím si, že asi nebude problém a budeme rádi. O beach volejbal je v Litoměřicích velký zájem. Momentálně zde naleznete 3 kurty, a to konkrétně v areálu bývalých kasáren Dukelských hrdinů. Vítáni jsou profesionálové i amatéři. My bychom potřebovali aspoň 6 těch hřišť, aby jsme uspokojili všichni Litoměřičáky a okolí. Pořádáme vlastně celý květen jsme pořádali turnaje pro Litoměřičáky, takže každý víkend byl vlastně turnaj náš tady a i vlastně firemní akce tady byly některé čtvrtky, pátky. Jinak chodí sem dopoledne školy a vojáci na tělocviky, no a od těch 3 hodin až do 9 do 10 je tady úplně plno. Více se o beach volejbalu v Litoměřicích dočtete na www.beach-litoměřice.cz.